Jazyková poradna Štěpánová, prosím. Jazyková poradna Ondřej Dufek, dobrý den. Jazyková poradna Smejkalová, prosím. Jazyková poradna Šilbauerová, dobrý den. Jazyková poradna Černá, dobrý den. Rozumím. To jsou dvě různá přídavná jména. A každé z nich se hodí na tam jiné užití, respektive má trochu jiný význam. Třeba vedlejší věta vložená nebo něco takového, tak tam proto není důvod, že jo? To máme jako výčet za prvé, za druhé a za třetí. Podmět, tam protože i ta předložka může tvořit složku několikanásobného podnětu, ale rozhodně by tam nebylo měkké i. Jinak pokud použijete variantu se spojovníkem, tak to bude určitě v pořádku a neuděláte chybu. Opravdu bylo to vír, respektive věr, protože tam může být ta alternace. A to, co je před nebo za, to už jsou potom různé typy předpon nebo přípon. Telefonická jazyková poradna vlastně každý pracovní den od 10 do 12 hodin je připravená pomoct komukoliv, kdo narazí na nějakou jazykovou nesnáz související s češtinou a jejím užíváním. Takže třeba běžnému občanovi můžeme poradit s výběrem nejvhodnějšího oslovení do nějaké úřední žádosti. Jazykové korektorce můžeme zkusit pomoct s nějakou okrajovou problematikou, kterou žádná mluvnice neřeší. Zkrátka kdokoliv nám může zavolat a zeptat se na cokoliv, co ho jazykově trápí a my mu během pár minut zkusíme poradit. Teď jsme v oddělení jazykové kultury Ústavu pro jazyk český. Naše oddělení provozuje jazykovou poradnu pro veřejnost, takže odpovídáme na telefonické dotazy a vypracováváme jazykové posudky. A zároveň se věnujeme vědecké činnosti, takže zkoumáme, jak jazyk funguje, jak ho lidé používají, jaký na něj mají názor a podobně. To znamená, že píšeme odborné články, příručky pro veřejnost, vytváříme internetovou jazykovou příručku a databázi jazykových dotazů, která je veřejně přístupná. Jazykové dotazy jsou pro nás zajímavé z mnoha hledisek a musím říct, že je to pro nás neocenitelný zdroj materiálu, protože díky dotazům se vlastně můžeme dozvědět, jak lidé o jazyce přemýšlejí, jaké mají k jazyku postoje, jak ty postoje vyjadřují, jak argumentují o jazyce, jak chápou jazyková pravidla. To je jedna věc. Zároveň se také můžeme dozvědět, co konkrétně tazatele trápí, které dotazy kladou častěji, které méně často. Takže když vlastně v jazykové poradně odpovídáme na dotazy, tak se opíráme o doklady ze tří takových oblastí. Z toho, jak se jazyk reálně používá, tomu se odborně říká úzus, z toho, jak si mluvčí nevědomky myslí, že by se používat měl, tomu se vlastně říká odborně norma, a z toho, jak je v moudrých knihách napsáno, že se jazyk používá nebo by se používat měl. Zásadní je, že pro nás je nejdůležitější ta norma, to, co si mluvčí nevědomky myslí, že by používat měli. Protože to slouží jako kritérium jazykové správnosti. Internetová jazyková příručka je založená na každodenní praxi tazatelů jazykové poradny. Řeší praktické problémy, které se v těch komunikačních situacích skutečně objevují. Na nich je vlastně založena. Internetová jazyková příručka má dvě části. Má výkladovou část a má slovníkovou část. A v současnosti má ta slovníková část téměř 110 000 hesel. To je ještě víc, než má nejaktuálnější slovník spisovné češtiny pro školu a veřejnost. Jazyková poradna kromě toho telefonického poradenství poskytuje taky placenou službu psaných expertiz, posudků. Ty se většinou týkají složitějších dotazů, které by bylo po telefonu obtížné nebo někdy i nemožné zodpovědět, protože k tomu člověk potřebuje
širší kontext. A ve velné většině případů se jedná o různé právní texty, výklad právních textů, smlouvy, nařízení různá a tak. Tam, jak asi všichni známe ze zkušenosti, tak třeba chybějící nebo napak přebývající čárka může pozměnit smysl toho textu, takže každá strana si to pak vyloží různě a spor je na světě. Není vůbec zač, já jsem ráda, že jsem vám mohla pomoci. Není zač, dnes kdy jen přeji naslyšenou. Prosím, naschledanou. Nemáte zač, naschledanou.